Jsme připraveni v rámci Jihomoravského kraje vybudovat dodatečnou kapacitu 300 míst. Jsme dohodnuti s krajským úřadem, že kraj by se postaral o krátkodobé zajištění stravy pro migranty a v případě, pokud by ten migrační tlak sílil, tak jsme připraveni s pomocí Hasičského záchranného sboru dobudovat dalších minimálně 300 míst. Omluvte technické problémy, samozřejmě tiskovou konferenci ministra vnitra Milana Chovance k situaci kolem uprchlické vlny přineseme, pokud nám to samozřejmě technika dovolí, v nejbližším možném termínu.